Jo, už to funguje, už to funguje, už to funguje. Čauky, nějaký honky, tonky, zase já ležem. Čauky, nějaký honky, tonky, zase já ležem, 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 ležem. Zase prostě lidi já ležem. A jsem měl hodně hry. Hodně hry, Sigurd. Tady to je hra Sigurd, tak jdeme tady vzít postavu po nějaké hry. The Secret World. Secret World, no. Secret World. Secret World, Secret World. Wicked, Wicked Jungle is massive. Tak se tady těším ty na hraní hry. Secret World. Secret World, vodně, vodně. Ovalně, vodně, vodně. Totálně nejvíc, chodně. Už začítá. Naběhla bílá lajna, naběhla bílá lajna. Ej, prostě ten loading už naběhl. Už naběhl loading, loading, loading. Loading, get in, loading, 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 get in. Upload. Takže lidi, já jdu tady hrát hru v Sigurd. Já raždělím ten, tak je. Já mám pandánka. Ale tady, tady jsem znamená potřeboval zničit nějaké ty kameny. Ono tak nešlo to. Tak já tady půjdu dělat ještě před tu hlavní misi nějaké ty vedlejší úkol, abych pondělka na XP, aby jsem vyřešil tu misi. Aby pondělka tu misi jsem vyřešil. Kamu tady zapnu nějakou misi, no. Nějakou jinou misi. Musím mi tady vzít nějakou misi. Misi, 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 zapnu pondělka. Takže tu misi třeba... Tady jdu po nějaké sem teleportovat. A tady jdu úplně tři úkoly nějaké, teda. Nějaké tři úkoly, tak půjdem na to. A tady to je znamená úkol. Tady to je úkol. Red Staker Box. Jo, tady můžu být příšet tohle nějakou, dobrý. Zabij příšerku aspoň tady. Taky tady ten. Ještě jenom už ten. Ještě jenom už ten. Ještě příšerek, už je pan. Já už je po příšerce. No jo, pane. Pane, další příšerku zničím. Dobré, easy peasy, jestli tam příšerek. Taky rozničím ještě příšerku ten. Další monster. Já je po příšer, takže pane. Ne? Pohodičně. Tak teda hra si kytot mě baví. Hra si kytot mě moc baví. A to je monstrum, zničím monstrum. Jsem praskl srdce, příšel jsem praskl srdce, jistě, jistě, jistě. Nech ti příšel praskne srdce a čusám se. A je popříšel, tady příšel strašně ruchy. Já musím jít teda na ty příšely někam... Někam jako... Jdu prostě nějaký, nějakého kola, kde Rňa bude mít ten level jako k tomu sem jako příšerý ke svému levelu. Aby to nebylo moc jednoduché. Aby to nebylo moc easy peasy. Mm-hmm. Aby prostě expo,
Když se bude mít jednoduchý, tak to prostě třeba, když má nějaký skvělý zbraně, jak bude tak to má jednoduchý, jo. A on to musí mít jednoduchý a musí se být těžký příšery právě jednoduše. O tom to právě. Je. Ale tady koukám, že pan Dvák nic nemá. Že tady pan Dvák nic nemá. A já budu muset jít do... Na základnu. Na základnu, no. Do Asgardy, a to je cesta do Asgardy. A Garty Antenci tady, tak se nepřesunout. To proto rychle. Tak jsem přesunul ten paňonk a tak jdeme na věte. Na věte. Tak tady to asi se do těch Agaty. Agaty, do Agaty. Tady se do Agaty tu. Tak tady se do Agaty. Cesta do Agaty. Ale tady se co do Agaty. Jo. Jo, cesta do Agaty. Jdeme tam. A já půjdu nějakého toho levelu, kde pan Dňák se bude moc expit. Takže přes tu Agatu si dostanu prostě na mapu, kam vlastně po nějakém půravě to expo. Takže to bude hodně fajn, to bude hodně fajn, hodně fajn. To bude fajn. To bude tam vždy fajn. Owen. Takže paní já budu moc expit. Víte, kýks mu tam. A tady to ta... Blue Mountain připadá fóhon, tak jdu to Blue Mountain, no to tak do Blue Mountain ten tak. Takže Blue Mountain. Tak jdeme tam ten, Blue Mountain. Tady už je to teďka na takové místě, kde už to prostě tady pan Dňák, který má teď příště na svůj level, to je aspoň vysloří, jo. Takže teď to je, v pohledu, ale... A jdeme... Jdeme, prostě pojď do kolej, jdu najít nějakou nejbližší měsíce, nebo nějakou myslí vhodnější. Nějakou myslí, jakou budu potřebovat, a pojď, no. Už ten jsem příšel, zombíka. Zombíka jedna. Zom, dostane zom. Dostane zom. Takže jsem zvětlen. A jsem pedaun. Jsem pedaun. A ne.
Ne. Přišel. Wicked, Wicked Jungle Massive. Ne. A to je taky ruší. Se mi to hraje tak lépe, jako no. No, tak je to fajn. A já prostě vypadu, že nějaký mistr, no. A my se... A my se bus, nějaká mise je tady. Jo, to je ta metoda, tak se to už se naplní, no. Tak budu plnit tady ty mise. Tady ty, tak se tam jdu teleportovat, tak. No, jaké mise jsou teda? Jaké mise jsou teda? Mise, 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 mise. Ale stalka. Stockholm, yeah. Zničí Stockholm. Stalker kon. Stalker, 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 konečky. Díkej, no. Ne, já se nejdu, no. Je. No jo, tak si posakraj. Aspoň to. Aspoň to, aspoň to, aspoň to. Tak jdeme dám. To si pojďám, jde se však. Strašenky. Ne, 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 tak to není strašák, tak to je ta značka nějaká. Značka, Burmark. Dobrý, Burmark. Ne. Jo, a teď se tady potom objevil ten stalker tady tak, jo. Tak, tak to. Dobrý, uničí ten stalker. On se dostal k sečku. Dobrý, já pan dělá, která to je bez problémů. Aby je dostal k rušení čení, no tak to je skvělý, a to je další zas. Ještě další, ne? No, to je hezky, ne? Ne, ne, to je přestokrán. Tak začnu se jako zničím. Ještě, jo, tak já teď můžu dělat plošně, že můžu zničit jako plošně. Kuhličkem vždycky nastavím, tak to je plné. Tak tady zničím ještě posledního stalka. A můžu, a jo, posakrej. Je to už nějaký ten úkol, tak konečně musím zůstat k nějakému tomu úkolu, no, tak úkol je tady. To je tady k úkolu, to je aspoň, no. No, tak to se půjde ten úkol, no, tady. Ukudím, jak to dopadne, tady. Ten úkol, to je, jak se tady, tak nějak dopadne, tady. Mm-hmm.
Co se to ne? Úkol. Úkol koko. Má tady tu úkol hotovou, už tam může pět další. Takže má tu úkol hotovou, no, tak to pak nás. Takže já nějak ani nevím, jako, jak bych se na to měl krajet, no, ale ono to ani nejde nějak aktivovat. Ano, takže oni jsou ty úkoly do té. Tady ty, tak já měl nějaké úkoly, které opakovat. Které opakovat pořád dokonale. Miluju, hru, Sicky Twat. Já Sicky Twat je hezká. Já Sicky Twat je hezká. A je to parádní, je to úžasný, je to skvělý. A je to hodně fajn, je to moc. Takže je to možný. Jdu si být jako aspoň jsem se děl. Hej, monster, poce. I ty monstru jedno, stalkeru, pojď sem. Stalker si simo. Come on stalker, come on stalker, yeah. Ničem stalker. Jedno. Stalker jenom, stalker jenom, stalker jenom. Takže je to hodně fajn. Stalka zničen. Takže taky, to jsou úkoly aspoň nějaké. Medit tady mám. Tak já půjdu, že je ten Orochi tablet. Asi ten. Orochi tablet. To je tablet jako počítač, že jako tablet, na kterým se pracuje. Ale přírky. Když budu točený, no, to je. Stalker, ne? Stalker si se útočí, ne? Kurvaně. Tak, je po příšetce, pan Přádovský, takže to je pojíčka, to je. Tak, a příšetko je to. Zničené. Fischer, jo. Pohodaj jas. Oj. A, tady se odešli tablet. A další tablet je tu. Yeah, breaking news. Takže můžu začít dělat úkol. Tady fajn. Takže úkol začíná tady. Tady vezmu to nějaký tady ten tablet. Tablet.
Tak. A my teď... Tamhle... Tady štítek a mít. Tak to vykazuje štítek a mít, tak jdeme tam. Jdeme za značkou. Jinak řeče. Jo, takže mám mít celé. Ne, jsem. Tak jsem, a. A za toho značku jsem tady mít do toho okru. Tak, stalka zničím. Hraju lidi. Siky to. No. Já jsem lidi až jam, ale jsem si koukat na YouTube. Ahoj, on se jen dváš. Tak a... Stalker zničím? Stalker, a zmizá mrtvá. Protože stalker zničený, zmizá mrtvá. Stalker, já. To je jenom na... Zase stalker. Takže příšočky. Ale je to hodně, já. Pandáky se jako samozřejmě, to je jedna věc, ale... No, to je o to, že... Tady jsou možná místo určení tady nějak, ale on jich jako... Na pocitě třeba potká hrdina jako spousta, ale snad nevyřídí, ale... To je prostě pipačka s tím, no, s tím pandákem, to je... A teď... Musím teď hlavně tady vyřešit tady nějakou... Věc nebo co to je za úkol, kde kameraman z datakartu, jo, takže mám získat datakartu. Datakartu vždycky někde tady mám prostě v tom okolo najít datakartu. Ale to je pan nějaká ještě napadu stalka. Tak to je taky už asi ne. Stalker jeden. Stalker si si mám. Tak jsi si můj jeden. A já už je postal, když jsi si můj. Stalker jsi si můj. Tak tady má být data karta, to je. Ukazuje, že data karta je tady. Data karta. A značka ukazuje, že data karta je tamhle. Je stalky. Ty stok si nin. Chapada jsou tam taky pěkný. Je to jako hezký. A tady panďáka nějak jinak uháknout. Dressing room je tu a tady můžu nastavit oblečení.
Ale když mám tohle, jo, teď je to cepice. Dotek s kriminacem je skvěl. Už mám tu dotek s kriminacem maskem. Usadit kartu a víte, tak to má jen být nějaká věc prostě, kde ta karta bude. Musí být vidět v týře, že jo, aby tam ten pandák mohl sebrat tu kartu. Ale prostě hrám kartu. Je, zamík. No já. Já když byl se mrý panďák Mocion, jsem... Jo, to je ta karta. Takže já jsem tu kartu zapnul z příšery. Ale tak pojem. Takže tady mám dropnu pak ještě další karty, teda tady pak ještě dá, no, tady mám ještě pro další kartu. Ale. Když má celkový taking. I ty ne. Ty monster. Dobrý celkový, já budu. Za celkový, já budu mé paní. Tak celkový říče. Aspoň to. No jo. Gucci. Co příště, ne? Hey, monster, je, ne? Stalkery. Stalker.
Já půjdu za chvilku na stříc zase, jak řekl pán. Za chvilku půjdu na stříc. Je, stalker utočí. Já jsem byl zapomněl nějakým stalkem mezi tím. Dobrý, jak stalkový proces. Stalk se, teď to je progres. Teď už budeš bez něho, stalkem. Stalkem. Ještě pro tu vaši kartu aspoň teda, pro vaši kartu, nebo co mám říkat teď, jo, ještě kartu. Ještě vaši kartu, a tom zase bude být nějakou příšel, tak to vypadá, ale ještě kartu. Ještě nějakou příšel musím zabít, jak si paní a říčky, kartu. Tak jdeme, no to bude. A, příšelka? Jo. Přišel, tata. No tata. No tata. Bejdu přijde, ale paní nebom, můj, a to je karta. Karta? Jo, karta. Jo. To je paní Lašička, naši kartu to je, tak pojď, naši kartu, to je tady. Naši karta je tady, hudem. A přiříká. Je. Fajn. Brýko, já skládám brýko, já miluji brýko, ne. Já miluji brýko, já skládám brýko. A co jen brýko? A brýko nemám tak. Brýko, to jen nosí čas. Potom, ty von jsou jedno, potom. Já jsi stalk se, no, bo odešel stalk, tak to jedno. Tak já jsi čas podajte, budu barko mi tím. Budu barko. It is you, and sometimes I'm not sure. Přišel jsem přišejkaný, já jsem přišejkaný. Dám, přišel. Poslední kartu musím získat. Poslední kartu a bude se pokračovat zase někam dál. Co ty tady? Monster. It's a monster.
Přišel, ale tady hod katu. Jezus, přišel, ale přišel, co je? Přišel, odsa. What up? Žerám. A já od svoje dně jako jdu kartu. Kartu a dám. A tady byla karta? Jo, tady. A to bude karta. Ještě jdu rychle zabít příšerku a spavit. A to bude pak ta karta, no. Tak to bude fajn. A tam se pak bude rozvíjet ta mise, teda. Zas pro to, co budu muset dál nějak dělat. Jako ta mise, že má si bavit kroku, no, jako, no, tak to prostě něco vyřeší hned, jo, ale... Takže na pondělok se nějak tam nahrát. Na zakrci. Na co mám nahrát zakrci? Jo, už to. Takže pondělok jsem nahrál. A tady má odměnu. Takže získal batohitel. Já to sebe ty batohy a vydám z nich to odměnu aspoň. Tak z jednou batohu, to je pistole, zbraň. Jdu. Teď těma věcma jdu vylepšovat ty pandáky věci. Jasně. Tak pojďka. A pojď ještě já. Ne? Jsem tu lidi zase. Tady už zvaním si příšerku. Teď to tady lidi hrá s Sticky Tort. A příšeru už zničit. To máš monstrum, to je. Monstrum umřelo právě teď. Ale Příšerel. A je pan Dachu nějak zpomalý. Tady ještě příšera, tady to ještě zničím. Příšerku jedna. On je. Příšera. Ne. Tak, a je po příšere. Příšere. No, tak jsem půjde po nějakém úkolu. A úkol by měl být tady. CDC Slaptop, tady jdeme tady zatím CDC Slaptop. Takže jsem podíval na ten CDC Slaptop. Tam. Jdeme se podívat ten CDC s laptop. To je počítač, že jo, laptop, no ale... Já se musím podívat. Zeně přišel, zeně. Umře příšerka. Tak to máš monster. A je po příšerce. Tak jsem podíval ten laptop. A ten je tady. Laptop je tady. Jsem podíval tady přes to je nějaký tady stáje.
se podívat přesně převystat na laptop a na ten nej. Že laptop je tady. Já to je rvuko, ten laptop. Já. Tak jako teď dělám ten úkol tam. Examen na laptop, tak já se mám podívat. On dělá, jak se mám podívat na laptop. A tím tak nejde. A tím tak nejde. To bude teď? Asi. Tak teď. Já už ten. Já máte asi nějaké kontejnery. Takže tady je kontejner. Tady je ten jeden kontejner, tenhle konďák. Ještě tohle kontejner. Jo. Ať má získat nějaké ty z těch infikovaných nějaké ty vzorky. Vzorky z infikovaných má získat, když pan dělák, no. Ne. Takhle to. Tak já přišel. No, musím přišel hned. Asi debej se. Jo, tak. Podívám, získal to nějaké vzorky. Z Shader získal vzorek. Z Shader. Tak to je dobré. A to je další. Nějaký nakazený ještě. Příště nakažená. Monstro. Nakažen. A jo. Tak jsem se také započítal. Tak količka. Ale tak. Pane, tak ještě musíte být nějaké teď příšej. To ale to v chvíli. Vždycky já ty vzorky aspoň. No. Už to určitě vne. Tak úplně pan nějakou je za ní, hodně štěstí za ní. No, no. Tak jako přišel, prostě přišel říká. Teď to je šej, tak ale tady použít to šejda. Šejda jednoho, tak. Violent Infected, to je vypadá nějak další zase bod započítané, to je dobře. Další bojte. Tak to je hrozně fajn. Já se budu postupně probovat na to místo učení. On se dostal na to místo učení, to je kam pan nějak má jít, jak se měl dostat. To je šelmarky. Debase zase, no, tak všej debase to má podat zničit. Je to shade, debej se ten. Shade. To je jako nějaký stín, snad jako shadow, podle mě to. Shadow. A shade to je jako, podle mě jako shadow, ale shade to je jako spíš nějaký jako ten. Shade. Je to? Takže je to jako, třeba on jako beru tak nebo tak jako představit takže šejdi třeba jako na těch svých obětech jako parazitují a že z něj jako čepají sílu, no většinou ve hrách tady co dokážou z těch svých jako obětí sátu
životní sílu, no, jako jak se... Ne, nevím, že panděl, ach jo. Vypadám na nějakých šejdech a... Mě se tam nahromadili moci příšery, no. Panděl dostal na kláčky, tak. A to je špatný. No, stalo se? Stalo se. A teď musím po nějakosti, si jdeme zase na místo učení. Takže bady, tady čo? Pan Děláka nic nečekal, nějak, nějaké to umření nepřišlo žádné body, teda jak. Já tady zkřísím zase, no. Tak. Já mu tady na zpátek zdraví zase. A můžem pokyčovat to zdál. Teď má zabít ještě. Dva ze čtyř nějakých těch shadeů a ještě tři ze šesti. Teda pak nějaké ty další příšerky tam. Ještě a tady je příšera. Teda, takže pokračujeme. Shade, no. Je to jako shade, tak jako že takhle jako parazitu takhle. Jako nějaký blud nebo holčat, nebo prostě jako nějaký astrální putovatel. Jako nějaká kukla nebo larva, která jako žije na nějakém to... Jsem hostitel, je tak jako otravy. A on tak šejt jako vychází takhle z těch zákonitostí, že jo? A on tak měší ti své nepřáte. Právě tím, že si vychutná jakože je ničí, srazní stíl a jak je ničí, jak se mi zastavuje. A to prostě jako zapakujete na ostatě z toho přísem. To tak jako se mi napadl hra. Je podle, jak teď úplně hoří nějaký černý plamen. Černý plamen, hosté, černý plamen. Pondělák hoří černý plamen. Pondělák hoří černý plamen. Hej, se ty mají. Ahoj, jo, shade the base zase, no. Tak, dalšího shade jsem tady řídně ještě posledního shade uzničit. Shade. Jo, tak jak jsem přišel, teď to zatím nechám, ale jdu najít nějakého toho shade. To je shade, ne? To není shade, to není shade, to je shade, to je shade. Tady ještě dušně. No je. Já se tě šejtan. Kdo mi proces šejtan. Tak šejt. Už bez ruku aspoň ten. Šejtan. Jo, je to hotové. Šejdi jsou hotový, teď ještě potřebují to debejstráky. To je tady. Ano, už ho má. Debase. Drbase, to je jako nějaký ten, jak se drba, ne? Drbase. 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 Tak, příšerka zničá. Že pan dělal získal. Ty potřebuje. A... Zorky, tak jdem běhat, dáme na to x-ko. X-ko. Jo. To je podělal, že nějak moc neběhá, no, jako jo, když běhá. Když nasadil běhy, jo, tak vpoje. Takže už jde běhat, aspoň. Dobrý, tak. Tam je přišel, ne, tak je bobenu, asi nebudu bovat, přišel, tam přišel k bobenu, hej, hej, se tě mají, a už se pomněl, běžel rychle, ne, přišel, teď neutoč, monstrum, běž pryč, teď nepotřebuji bovat. Dobrý den, já, když mám tam pařáci, že...
přišel a pořád si úplně nějaká barbucha, no ta barbucha z Kubikovikory. Z toho ženíčku má taky pořádky, teda. Pěkný, jo. Drápy. Barbucha jedna. Barbucha jedna. No. Jdeme tady. Teď nikde nikdo, ty žádné příšery teď nejsou teda. Jo, a bring the samples to the CD slam, takže tady on dá ty vzorky. Jo, zmapují sprchu, aby se a sprchu od těch nefikali. Jo, a tak se zase pochruží to, no, proto, no, jako tenhle. Tak jdu vzít odměnu, že úkol splněn, tak pan dělák se osprchoval, ale je to dobrý. Tak to je nějaký hra další, to je sprchuje nějaká holka, jakože hraje za, hra za holku. No. Pořička, to se jde někam, třeba zase. Třeba pochová kýši, ne? No jo? To jsem pokračoval asi lidi dál v hraní zase, no? Nejspíš. Já bych chtěl udělat tohle, no? To je asi tak nějak. Tady pan dákový. Už mu tady zbývá jenom malý kousek do dělání toho levelu, to je... No to je fajn, no? To je... Že to bude fajn. No, tak jdeme teď řešit další úkol. No, dva se pojďám, kolik má tady to video minut a myslel jsem, že bych to nahrál na YouTube. Tak já se na to video podívat. Je. Musím schovat hrdinu v nějakém bojí postu, aby nebojoval teď pan Dank. Aby nebojoval. Aby nebojoval, ale to musím nastavit, aby nebojoval ten nic. To bylo... Aby nebojoval, no, tak to bylo kolečkem, vaječkem. Musím to podívat. Do zkratky controls a sprint se tam nastal, ten sprint nějak a tak ten s té účkem on se nebude bojovat takhle, takže bude jako to vypadá, že je prostě v tom minimum nějaký stav. A teď můžu vypínat nebo zapínat ten sprint a pan nějaký. Tak to je dobrý, no. Hezký most, tady jsem na hezký most teďka. Pěkný most. Okay, what's that?